Milé děti, za svůj život jsem udělal spoustu píčovin, ale hlavně jsem hrál fotbal. Vždy mě naplňoval. Je pro mě vším. Nikdy jsem ho nepřestal milovat. Fotbal je totiž fenomén. Stejně jako já. Tak co? Chyběl jsem vám, kopita? Co si uděláš? Vypadni z těnoký pálců. Lavický a fotbalový míč, to je dokonalá symbioza. Jako já vám navíc do piči. Tak to zítra dokážu do piči.